třeba ještě, aby přišel k nám ideálně na pódium třeba autor aranže poslední skladby, říkám to dobře, Tomáš Krejča. Přidala ještě jednu. Přeju si, aby za 100 let na 106. ročníku hostivického zborobraní byla tato závěrečná skladba uvedena v obnovené premiéře. Děkuji vám za vaši společnost a zvu vás ani ne za měsíc na hostivické světelkování a samozřejmě za rok na 7. ročník hostivického sboru hraní. Děkuji vám, krásný večer.